Čau. Čau. Nevíš, co je tomu Matyáši? No, nevím. Proč? Přijde mi poslední dobou takový zdecený. No, proč se rozhodl s Andreou? Aha, tak už pojďme, až nepřijdem pozdě do školy. Andro, co ti je? Nic. Tak proč jsi tady tak sama? Neboj se, já to znám. Už jsem to zvykla. Ale já se s holkama bavím. No to vidím. Fakt, co ti je? Prostě mě zklamal jeden člověk. Kdo? Matyáš? Jak to ty víš? Sedím před Karolínou, ona to vytrhuje všem ve škole. Proč je Kaja taková? I o prázdninách tě poplouvala. Prostě to je Karolína. Nic se tam nedělej, když tak přijď za mnou. Dívejte se, kdo tam je. Andrea a Kateřina. Jedna lepší než druhá. Přesně. No já nevím, kdo tady všechny pořád pomlouvá. Já? To telefonáhu se vždycky ozve. Dobře ty, Bobe. Co? Jo, na vrchu na oboze letěla husa, já jsem si vzpomněla to přísloví a tak jsem ho řekl. Aha. Holky, už máte koupené dárky na Vánoce? Co? To už jsou tak za Vánoce. No, já dávám dárky klukům a i holkám, ale vám dám samozřejmě nějaké větší. Počkej, ty dáváš Ejka. Hej, Kaja, tak toho už nech aspoň na Vánoce. Ale Andreji dávám dárek, já. Ty mě zase pomlouváš, že jsem chodila s Matyášem? Ježíš, Andreo, ne, mně se Matyáš prostě nelíbí. No, ale tak proto mě pořád odsuzuješ, že jsem chodila s Matyášem? Andro, promiň, fakt promiň, hrozně se ti omlouvám. No tak jo. Počkat, ty jsi chodila s Matyášem? Ano, chodila. Promiň, že jsme se ti smáli. Jo, v pohodě, já jsem měl jenom špatnou náladu. A jak se to vlastně stalo, že jste se rozešli? No já došel za těma klukama a oni se mě ptali, jestli chodím s Androm, no a já jinak vlastně zapíral. No a vlastně mi před nima dala kopačky. Tak to doufám, že se spolu zpřátelíte. Snad.
Co, máš ty papírky? Jo, tenhle je pro matkáře. Dobře. Musíš tam rychle jít a pak mu to nějak tajně. Tam dám. Tak. Omlouvám se ti, Andreo, za to, co jsem řekl. Bylo to nerozumění. Přijď prosím odpoledne na hřiště. Matyáš. Omlouvám se ti. Asi jsem byla moc rychle a nevyslechla tě. Chtěla bych se zítra odpoledne sejít. Prosím. Ahoj. Ahoj. Chtěla bych se ti omluvit. Já první, jestli mi to dovolíš. Dobře. Když jsem klukům říkal, že spolu chodíme, tak jsem to vlastně nemyslel doopravdy. Chtěl jsem to nechat v tajnosti. Ty jsi se za to styděl? Ne, nebo vlastně trochu ano, přece nemusí to všichni vědět, ne? No to ne. Andreo, pořád tě mám rád, omlouvám se ti, ale jestli už se mnou nechceš chodit, pochopím to. Omluva přijatá a příště tě vyslechnu.